Dobrý den, dostávám spoustu dotazů, co je to vlastně SVOP, jak bude probíhat na výstavě, a tak jsem si řekla, než všem odepisovat, tak vám to tady teď tak nějak ve zkratce vysvětlím. SVOP je vlastně jako i výměnný obchod, ale na výstavě nebude v tom pravém slova smyslu. Nemusíte vyměňovat, můžete si prostě přijít a vzít. Já jsem vlastně tím trošku vyřešila to, že mám přeplněný ateliér věcmi, který vím, že už asi nepoužiju. A nejsem asi ten správný obchodník a neumím prodávat. A potom vlastně z e-shopu, který jsme měli s bývalým mužem, tak zbylo spoustu věcí. A zase jsou to takové kusovky, to, co už se fakt pak neprodalo. Takže já jsem teď všechno nakládala, ještě budu nakládat. A tak vy se teď podívejte, co jsem naložila teď do auta. Jenom malá ukázka toho, co všechno najdete ve SVOPu. Budu ho doplňovat průběžně. Beru třeba i enkaustické žehličky, které třeba vám šikovný partner opraví. Nějaký dna na pedik, plsti, twist arty, ubrousky, prostě všechno, co tady zbylo z bývalého e-shopu, nějaký dřevěný výřezy, prostě toho spoustu. Třeba písmena zbyly hlavně v Y a tak, ale tak je taky sebou vezmu. A tady mám spoustu svých nedodělaných výtvorů, tak kdo si budete chtít něco dodělat. No a hodně bude ubrousku, jo. Ubrousku je tady prostě bambilion a co s nima. Takže doufám, že si všichni něco vyberete. Ještě tady jsou ubrousky. Já spíš se bojím, že to všechno nenarvu do auta. No uvidíme. Ježiš, tam ještě jedna bedna. No tak to nevím. No jdu to zkusit ještě nějak skupit. Tady jedna byla plná bedna, no fakt, nevím, jak to do Prahy dovezu, ale snad jo. No, takže přijďte na SVOP, doufám, že si vyberete. Tak mám plný kufr a vzadu plný sedačky. Tak ještě, abych si tam zbalila vůbec něco pro sebe. No a co naložím ještě tady doma, tak určitě to budou kapsle, protože mě sbírá Mirka z rozhlasu a ostatní, takže mám pro vás kapsle, mám tady nějaký různý papíry, barvy. No prostě křeček Brídová tady nakupil, takže i to tady doma zbalím. Nevím, jak to do toho auta narvu, ale nějak to tam ještě narvu. A teď technicky, jak to bude na výstavě probíhat. Tak na výstavu vlastně to přivezu už ve čtvrtek, ale budu to dávat postupně. Nebude to tak, že kdo přijde v pátek, tak bude mít největší výběr a v neděli už skoro nic. Já to budu prostě ty moje věci, co vezu, tak budu tam dávat postupně každý pár hodin, to tam projdu, doplním. Nejvíce ubrousků, ty tam budu doplňovat taky a doufám, že se rozeberou. Víte, ubrousky, ubrousková technika zase frčí. Přijďte si pro ubrousek. No. Takže to je ode mě, ale potom tam taky samozřejmě přispěje i někdo jiný. A dokonce můžete přispět i vy. Pokud přinesete na výstavu něco, co jste taky doma nakupili a nespotřebovali, za prvý, musí to být kreativní materiál, jo? Jako nebereme v oblečení nebo prostě nějaké věci, musí to být kreativní materiál. Korálky, ubrousky, i ty kapsle, oni jsou kreativní, takže i pokud máte Nespresso kapsle, hliníkový, ne ty plastový, ale hliníkový kapsle, tak můžete přinést. Můžete přinést nejrůznější papíry. Já nevím, mě teď nic nenapadá, ale určitě vy víte, co máte doma navíc. No, takže pokud toho bude, tak asi malá A5-ková dárková taštička, ale nemusíte to v té taštičce nosit, jo. Ale mělo by toho být tak jako aspoň v hodnotě těch 40 korun, co vám odpustíme ze vstupného. Protože vlastně, když přinesete tuhle taštičku, budete mít vstupné za polovinu. A my to přidáme k tomu, co jsem přivezla já. Takže takovýhle je princip. Já věřím a doufám, že budete rozumní a opravdu si z toho SVOPu vezmete jenom to, co spotřebujete, to, co opravdu využijete. Jenom takový varování. Já docela vím, co tam všechno dávám a docela sleduju různé sítě a různé prodeje a tak. Takže opravdu bych nerada, abych to tam někdo sebral za dalším prodejem. My tam u toho i občas budeme, takže jako nebude to tak, že to bude úplně pole neorané. Takže opravdu jediný tohle, co prosím,
A já jsem se inspirovala v Německu a tam jsem se ptala pořadatelek a říkali, hele, neboj se, opravdu lidi, tyhle ty tvořivý, mají ten přístup k tomu hezký. Není to tak, že by někdo přišel a tady toho sebral většinu. Jo, to opravdu ne. To chtěli bychom, aby to bylo takový jako milý, abyste si tam udělali radost, nebo třeba najdete něco, co jste už dávno schránili a už to dávno není na trhu, že jo? A tak a opravdu si odnesli to, co vy užijete. No a já pro vás pak ještě budu mít takovej jako soutěž, že vím, že rádi soutěžíte. Když potom z něčeho, co si tam odnesete, něco vyrobíte, tak já budu to po vás chtít, abyste mi to vyfotili a já pak dělám soutěž a budu tam hodnotit ceny. Takže opravdu je to taková vlastně kamarádská tvořilkovská akce a mělo by to v tomhle duchu a doufám, že to v tomhle duchu bude probíhat. Takže přijďte si něco vybrat a opravdu to, co se vám bude líbit a budete potřebovat. A úplně na závěr výzva. Měla jsem domluvený jeden dětský domov, že by si to, co zbyde, protože v neděli určitě se to nerozebere všechno, tak něco zbyde. A já mám jedinou podmínku. Já to chci věnovat buď dětskému domovu, domovu důchodců a tak. Ale musíte si proto přijet v neděli. Pokud se nikdo nenajde, tak přímo tam je domov důchodců v Dubči, ještě jsem s nima nemluvila, ale ty taky oslovím, jestli to nechtějí pro nějakou, jestli tam mají vůbec nějaké tvořivé dílny. Tam je důležité, abyste měli tvořivou dílnu. Nebo pokud jedete na výstavu a jste z nějakého takového zařízení, tak mi napište, přijďte v neděli, vydržte s náma do 4 a já vám to všechno ráda dám. Opravdu je nutné si to odvést. Já už to domů víc nechci. Už teď jsem úplně narvala auto a to tam ještě budu rvát tady z ateliéru. Tak jo, takže to je všechno o výstavě, o výstavě ne, ale spíš o tom, jak bude probíhat swap na výstavě. A přijeďte už tenhle pátek, sobotu a neděli. Pátek od 9 do 6, sobota stejně od 9 do 6 a v neděli od 9 do 4. Tak jo, my se na vás všichni těšíme a doufám, že tenhle swap vám udělá radost.